Čau, Vojto. Ahoj, Krištofe. Jak se máš? Mám se krásně. A jak se máte vy? My jsme tady dneska zase se studií, protože není pátek, ale možná sobota, tak se nám to trošičku roztahuje do času. Ale dneska jsem si pro vás připravil studii, jak v mozku vypadá rezignace. Aha, no tak nám to pověz, Krištofe. No, my totiž jako lidi se taky odstáváme v takových situacích, že třeba chceme něčeho dosáhnout, nějakého cíle a jdem si za tím. Může to být sportovní cíl, jakýkoliv v našem životě a tak. A furt se za tím jdeme a opakujeme různý chyby a failujeme a pořád padáme, ale stejně se zpátky postavíme nohy a jdeme za tím. No a toto fascinuje některý neurovědce ve světě a tak ten mechanismus začali studovat. No a mě třeba baví, na čem ho začali studovat. Mm-hmm. Začali ho studovat na zebřičkách. Na zebřičkách. To jsou malý rybičky průsvitní v akvárku. Mm-hmm. A oni jim nasimulovali prostředí, kde byli naprosto bezmocní. Mm-hmm. To znamená, že oni plavali v akvárku. Jako ryba na suchu? Jako ryba na suchu. Ale bylo to jako, byla ta ryba byla ve vodě. Jo, okay. Ta já to chápám, aby neumřela třeba. Tak. No. A měla se hejbat. Prostě každý živočich se chce hejbat. To je jeho cíl. No a oni nasimulovali prostředí, že ona měla pocit, že ona mávala poutvičkama, ale ona měla pocit, že se nehejbe a že dokonce plave dozadu. Aha. No a co se stalo po určitý chvíli, tak ona rezignovala na pohyb. Ona se toho pohybu normálně vzdala. Cože? A co teda, jakoby, jak to z toho potom, co z toho vyplynulo potom, nebo to, jako zebřička, když by se vzdala pohybu přece, tak to znamená jako smrt téměř. To je rezignace jako už na život. To znamená téměř smrt, ale zároveň to znamená prostor vymyslet nějakou jinou strategii, jak toho daného cíle dosáhnout. Okay. A proto je v mozku celý mechanismus. Máme tam určitý neurony, který vyplavují chemikálii noradrenalin. A ty věci zjistili, že okolo neuronů jsou takové buňky, takové gliové buňky, které se jmenují astrocyty, a oni snímají tu hladinu noradrenalinu. A ten noradrenalin se vyplavuje při každém neúspěšném pokusu, při každém failu. A když se těch neúspěšných pokusy nahromadějí a nahromadí se ten adrenalin v těch astrocytech, tak oni vypnou to dané chování, aby právě ten živočich neumřel, když se toho snaží dosáhnout, ale vybral se nějakou novou strategii, jak dosáhnout toho cíle. Takže ty astrocyty aktivují jiný neurony, který vybírají zase nějakou novou strategii. A proto ta zebřička tak najednou přestane plavat a má prostor vymyslet si něco jiného, nějakou jinou strategii. A samozřejmě toto prostě funguje pro celou živočišnou říči docela dost efektivně. A jenom člověk je taková výjimka, protože my máme nejnovější strukturu mozku, která se nazývá kortex, to je centrum našeho racionálního vědomí. Máme úplně stejný mechanismus. Když budeme dlouho se snažit, já nevím, pozvat na rande nějakou holku, ona nás pořád bude odmítat, to pořád budeme failovat, tak pro nás bude výhodný se na to úplně vykašlat a říct někomu jinému, nebo začít vytvořit si nějakou jinou strategii, třeba jak tohle toho dosáhnout. Protože bychom se unavili k smrti, kdybychom pořád chtěli tu samou holku pozvat na rande. Samozřejmě. A potřebujeme nějakou jinou strategii. Ale my máme ten prefrontální kortex, kterým ten mechanismus můžeme potlačit. Takže my vlastně nám se dostane té hladiny noradrenalinu, kdybychom se toho normálně vzdali a už bychom se na to vykašlali, ale my máme ten prefrontální kortex, to znamená, že my to jakoby přemyslíme, tenhle ten mechanismus, a dokážeme ho překonat. Přesně a tak. Přebít. Takže i když dosáhneme ty hodnoty, tak přesto budeme pořád tu holku třeba otravovat. Jo, my ho dokážeme potlačit a díky tomu si člověk dokáže vyhrávat i z úplně největších krizových situací a největších vlastně kopanců od života. Postavit se zpátky na nohy a začít zatím jít znova a dostávat další kopance, ale ono se mu třeba jednoho dne povede toho dosáhnout. A tady, tak to může být takový neurobiologický základ pro growth mindset. Že máme fixed mindset, kdy právě třeba lidi failnou a už to neskusí znova. A pak je growth mindset, kdy vlastně co se z toho můžu naučit, co se z toho můžu vzít, jak můžu si konání příště zlepšit. Takže to je jenom taková zajímavá studie, kde studovali rezignaci u zebřiček, jak to funguje v mozku a jak to člověk dokáže překonávat. No super, Krištofe, tak díky moc za super, super zajímavou studii a těšíme se na vás příště. V úterý vyjde super díl o informacích a informační ekologii a jak se v ní pohybovat. Takže se můžete těšit na zajímavý, další zajímavý téma. Yes.
A pokud nás chcete podpořit, můžete sdílet tenhle ten díl, pokud vás nějakým způsobem bavil nebo by mohl bavit vaši sociální bublinu, tak ho zazdílejte na sociálních sítích, na Facebooku, Instagramu, budeme moc vděční. A zároveň, když nás zazdílíte anebo ohodnotíte na iTunes, tak můžete vyhrát vstup na workshop s Ondřejem Koudelou, který tvoříme, bude 2. října. A jak se ten workshop jmenuje, Krištofe? Hackni svoji efektivitu a najdi svoje proč. Super, super. Takže tenhle workshop můžete mít zadarmo. Je to testovací pilotní workshop. Takže jo, můžete vyhrát tenhle vstup. Pro 6 z vás je tam místo. Mm-hmm. Tak jo, a s tím to asi ukončíme. Takže mějte krásný den. Věříme, že vám to třeba něco dalo. Nebo že vás to bavilo, aspoň ten díl. A mějte se krásně. Jo, mějte se fanfárově. Ahoj. Premier.